Republic of Gamers turnaj ve StarCraft 2 tady v Brně se o třetí místo utkali dva hráči, Wonder a Streetwalker. Nakonec tohoto souboje vyšel vítězně Wonder. Wonder, jak bys nám popsal tohle, tenhle zápas? Tak myslím, že se to odvíjelo tak nějak podle předpokladů, jako oba jsme asi věděli, co ten druhý bude dělat. A v první hře to bylo takový celkem vtipný, že jsme se oba zničili navzájem, ale Street to potom jakoby na konci zvládnul a ty další hry, to už jsem jakoby si držel tak nějak tu svoji jistotu a doufal jsem, že to dobře dopadne. No. Streete, co říkáš na čtvrté místo? Určitě si myslel, víš, co rozhodlo, že jsi nakonec skončil na čtvrtém místě? No, tak rozhodně jsem počítal s vyšším místem, to je pravda, ale stejně jsem spokojený aspoň za to čtvrté místo a myslím, že rozhodlo to, že jsem to pak trochu zkazil. Jaký byl nejnapínavější zápas, který jsi tady hrál, Vondre? Tak určitě ten spreadím ve skupině už netká, tam jsem fakt ztratil nervy skoro, protože jako ta hra, když si člověk myslí, že jako už je to u konce a ono to není u konce kvůli nějaké jedné věci, tak to je jako hodně smutný, ale jako já jsem taky relativně spokojený s tím průběhem celý, byl to fajn strávený den tady. A co ty, Streete, budeš si pamatovat na nějaký speciální zápas tady? Něco bylo, co tě zvedlo ze židle? No, ani moc ne, akorát ta první hra s Wondrem byla hodně zajímavá. Tam to bylo fakt vyloženě, že Wonder nevychytal, že stavím věže na jedné pozici a já jsem tam přiletěl pak se svojí hlavní budovou a pak jsem si mohl postavit armádu.